Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu se spolu podíváme na epesní QR. Před nějakou dobou mě oslovili kluci z EPES Airsoftu, že by chtěli přijít na trh se svými AEG zbraněmi a že by potřebovali někoho, kdo by jim pomohl s otestováním jejich zbraní. Já, jelikož jsem takový, že mám rád nové věci, rád si takhle vyzkouším nové věci, tak jsem řekl, že do toho určitě rád půjdu. Značka EPES Airsoft vznikla v roce 2015 a její hlavní prioritou je výroba dílů, které chybí na trhu, případně přinášení inovací a zlepšování dílů standardních nebo běžně dostupných. Nicméně rádi vyhoví i v případě vlastního návrhu na přání zákazníka. Firma klade důraz hlavně zaměření na detail a kvalitu. Veškerá výroba a vývoj značky EPES Airsoft jsou realizovány v České republice a na tom si i zakládají. Jeden epesní QR už jste u mě ve videu mohli vidět, je to vlastně poslední video, který jsem natočil, gameplay stočný. Pokud jste tohle video neviděli, tak se podívejte buď do karty, nebo dolů do popisku videa, kde najdete na tohle video odkaz. V dnešním videu tu mám jiný kousek, na který se podíváme. Podíváme se, co je obsahem balení tohle epesního QR a samozřejmě vám řeknu nějaké moje dojmy, zkušenosti, zážitky a tak podobně, takže jdeme na to. Takže krabice vypadá nějak takto. Když se podívám do krabice, tak v balení najdeme tento tlačný pímek, který je zhruba na 100 ran. Konektory, nebo respektive redukce, na to se ještě podrobně podíváme v další části videa, takže to dám zatím stranou. A samozřejmě epesní QR. Akumulátor v balení nenajdete, takže musíte mít svůj nebo si musíte svůj dokoupit. Tady teď můžete vidět, jaký jsou doporučený a ideální baterky do této zbraně. Takže takhle je to zkrátka všechno, co dostanete v balení. Zbraň, zásobník a redukce. Zde můžeme vidět variantu v desert provedení s keymodovým předpažbím a integrovaným tlumičem. Zbraň dává nějakých 140 metrů za sekundu a disponuje systémem rychlovýměny pružiny. V tom minulém videu jste mohli vidět, že jsem vlastně měl kompletně celou černou variantu, kde bylo klasický plovoucí rys předpažbí a byl tam klasický kompenzátor. Co mají ovšem tyto zbraně stejné, tak jsou tato sklopná mířidla, ten pímek zásobník a tuhle krajinovou pažbu. Ale hlavně, co mají tyto zbraně společné, je vnitřek a na ten se teď podíváme. Jelikož se jedná o zbraně level 3, tak se vevnitř nachází Maple Leaf hlaveň doplněná o centrovací kroužky, aby neměla žádnou vůli, hop-up gumička Maple Leaf Super Macaron s tvrdostí 60 a provin hop-up komora. Motor 30K od značky ASG, kola SHS 18:1, píst s celokovovým ozubením, kompletní vzduchotechnika od značky EPES Airsoft, modifikované SHS ramenko a 60D sorbopad. Dále je tam integrovaný MOSFET ve spoušťáku od značky Perun. Kabel je 1,5 mm v průřezu s teflonovou izolací pro vyšší odolnost. Všechny tyto díly, které jsme právě slyšeli, se nachází uvnitř tohoto těla od značky Delta Armory. Kabeláž u zbraně je vyvedená do pažby, jak můžeme vidět, a zbraň disponuje konektory XT30. Což je docela takový neobvyklý, většinou jsme zvyklí buď na klasický Tamiya konektory nebo na Deany. Nicméně, jak jsem říkal, ke zbrani dostanete tyto redukce, co můžete vidět, takže v pohodě do této zbraně zapojíte i svůj akumulátor, který má Dean konektory. Kluci z EPESu zvolili konektor typu XT30 z toho důvodu, že je menší než ten Deanovej, takže v tom tubusu máte o něco málo víc místa, než když by tam byly ty Deanový konektory. A za mě si myslím, že v tom tubusu tam opravdu každý místo navíc se počítá a pak nemáte problém s tím, že se vám tam krásně vejde třeba tenhle ten tříčlánek a ještě tam je krásně vůle, takže to tam není nějak na silu narvaný v tom tubusu a podobně. Další vychytávka, se kterou přišli kluci z EPES Airsoftu, je ta, že vlastně po sejmutí patky pažby a sundání tady toho dílečku, tak se zde nachází pojistka, což si myslím, že za mě je opravdu chytrý využití tohohle malinkýho prostoru, protože
tady to ničemu nepřekáží, je to malinký, nic to neváží. A když jste někde venku na akci a třeba nutně potřebujete tu pojistku, tak víte, že jednu zkrátka máte tady v pažbě a je to taková, si myslím, záchrana, je to chytrý, mě samotný, aby to takhle nenapadlo si to tam dát, takže za tohle určitě palec nahoru. Zbraň díky sorbopedu není úplně tak moc hlasitá. Tak, co se týče nějakého mého závěrečného zhodnocení, takže za sebe můžu říct, že ta zbraň je opravdu krásně slícovaná, nic se tady nehejbe, což já mám jako rád u zbraní, když jsou prostě krásně slícovaný, krásně to na sebe sedí, nic se nehejbe, nevyklá a tak podobně, takže tohle je za mě určitě dobrý. Co se týče ještě toho vizuálního hlediska, tak se mi u téhle Desert varianty líbí, že ty drobní části, jako je třeba spoušť, doražeč závěru, táhlo závěru, tubus pažby, hlaveň. Z druhé strany je to, že přepínač režimu střelby, záchyt závěru, že jsou černý a působí to na mě daleko líp, když je to jako prolitý lehce takhle tou černou a myslím si, že to vypadá líp, než když by to bylo kompletně celý v tom desertu. Jinak ještě tady tyhle ty samolepky, co můžete vidět, tady ty černý, to EPS 002, co je na těle a tady na zásobníku, tak ty na těch zbraních, co jdou do prodeje, samozřejmě nebudou. Tyhle zbraně byly vyloženě na testování, aby se poznala, kdo co jaká je, jaký zásobník je, k čemu patří a takhle, tak jsou na tom tyhle samolepky, ty tam pak v reálu samozřejmě nebudou. Jedinou výtku, co se toho vizuálu a vnějšku týče, tak za mě jsou ty mířidla. Mě úplně moc nevyhovovaly, za mě bych si tam dokázal daleko líp představit třeba nějaký embasy nebo kacmířidla. S těmhle se mi nemířilo úplně dobře, nicméně tohle už je otázka každého individuálního střelce zvlášť, takže to už asi potom na každém, komu co vyhovuje a komu se s čím střílí líp. Zásobník fungoval dobře, podával hezky, nebyl s ním žádný problém, takže zásobník pohodě. Plus mám ještě odzkoušený, když jsem to zkoušel testovat se zásobníkama od značky PTS. Tam nebyl taky žádný problém, s těma PTSama to fungovalo úplně v pohodě, takže PTS taky dobrý, mám odzkoušený. Jiný zásobníky jsem bohužel nemohl odzkoušet, protože už několik let jedu vyloženě jenom ty tlačný PTSa, takže jiný značky jsem bohužel neodzkoušel. Jedno malý plus za mě, a to za to, že je tady oko na popruh, což u zbraní většinou nebývá, většinou si musíte své dokupovat, protože tam chybí, takže za mě tohle plus. Další takovou výtku, kterou bych měl, tak je to, že vlastně, co se týče seřízení hop-upu, klasicky známe, že u zbraní typu AR-15 je to tady, nicméně je zde nefunkční záchyt závěru, jo? Takže když vidíte, že prostě to natáhnu a pustím, tak zajede zpátky nahoru, takže za mě by bylo daleko pohodlnější, kdyby ten funkční závěr tam byl, protože při představě, že si třeba dolazujete hop-up, tak jako kdyby to bylo zajištění, tak je to takový jednodušší. Jo? Takhle zkrátka člověk pomalu potřebuje ještě třetí ruku, aby si ten hop-up sešteloval. Nicméně na druhou stranu
ty zbraně, nebo konkrétně ta těla od značky Delta Armory, tak už v základu ten zabudovaný funkční záchyt závěru nemají, takže tady se teoreticky s tím nedalo nic dělat. Takže nedávám něco, že to je negativní nebo že to je špatně, ale spíš takový, kdyby se třeba kluci z EPSu zamýšleli do budoucna, jak ty query zlepšit. Já bych se třeba zaměřil na tohle, protože si myslím, že s tím funkčním záchytem závěru by to bylo zase o něco lepší. Co se vnitřku týče, tak tam nemám vůbec žádný připomínky během mýho toho testování, ať už tohohle queryu nebo toho předtím, co jsem měl na akci, tak tam nebyl vůbec žádný problém, všechno fungovalo perfektně. Ten soustřel to drželo pěkně, to jste mohli vidět i na tom videu, že to drželo hezky soustřel, nelítalo to prostě bůh ví kam. Žádná závada tam nebyla nebo nic takového, takže tohle za mě je palec nahoru. Co bych ještě chtěl tak nějak jako vyzdvihnout, tak je vlastně do češtiny tahle rychlostní spoušť, jelikož já už se v poslední době snažím jít víceméně jenom semi, takže jsem si opravdu na to hodně zvyknul a člověk, když si opravdu pak jako natrénuje ten prst, tak opravdu jako jede tak rychle, že zjistí, že vůbec to full auto skoro nepotřebuje a pomalu to pak vypadá jako v tom klasickým legendárním videu No Full Auto in Building. Takže za mě ta rychlostní spoušť je určitě super. Za tu dobu, co jsem ty query testoval, tak jsem si na to hrozně zvyknul. A jako za mě tohle je paráda. Takže jo, tohle by bylo k této recenzi všechno. Já vám moc děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Určitě mi do komentářů napište, co vy si myslíte o této zbrani. Tyhle EPSní query už jsou vlastně v prodeji momentálně. Takže dole v popisku, dole budete mít odkaz. Můžete se podívat, budete tam mít vypsaný ještě všechny možné další specifikace a informace. Pokud by tohle video někoho zaujalo natolik, že by třeba přemýšlel o koupi této zbraně, tak určitě můžete využít můj slovový kód ASVLOG. Po zadání tohoto kódu dostáváte okamžitě 5% slevu na váš kompletní nákup, takže určitě ten kód můžete využít. Nemusí to být čistě jenom na tuhle zbraň, ten kód platí na veškeré produkty, které naleznete na e-shopu EPS Airsoft, takže pokud si půjdete koupit nějaký náhradní díly do vašeho AEGčka, HPAčka nebo plynovky, vždycky můžete využít ten můj kód ASVLOG a vždycky dostanete okamžitě tu 5% slevu na váš nákup. Takže jo, tohle by bylo už opravdu všechno. Já vám moc děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus. To nejlepší, co můžeš pro podporu mého kanálu dělat, je toto video sdílet nebo poslat svým kamarádům. Zaručeně mě podpoříš i zanecháním odběru a zapnutím zvonečku s upozorněním a nakliknutím lajku u videa. Měj se a u dalšího videa zatím servus.